Čelky, první otázka. Co vám nejčastěji píšou kluci na Tinderu? Nic já nemám. Nahlas. Nemám Tinder. Taky nemám Tinder. Taky ne. Už jste se někdy líbali s holkou? Ano. Jo? Jo. Tak jaký to bylo? Dokonce se mnou. Jo. Tak jaký to bylo, jaký to bylo? Jako s klukem. Takže stejný úplně, ano, jo? Ano, ano. Takže jazyk, zuby, pusa, všechno stejný. Všechno, ano. OK. Taky úplně všechno. Všechno stejný, jo? Ano. Paráda, úplně ideální. Další otázka. Na co myslíte jako první věc po sexu? Na spánek. Na spánek, jo? Jsi tak jakoby unavená, že byl dobrý jako výkon, že jste musela jít spát, jo? Ano, vždycky. Jo, ano. OK. No já jsem potřeba na záchod. Kadit? Jako kadit nebo čurát? Kadit nebo čurát? Takže máte jako po sexu nutkání jít se vybočit? No prostě na záchod. No a pak spát. Takže pohodě, úplně pohodička. No, OK, další otázka. Už jste ho někdy někomu vyhodili po prsím? Ne. Ne? Ne. A vy? Ne. Jak to, že ne? Ne. A co je vaše největší úchylka v posteli? Tak to nevím. Nemáte nějakou úchylku v posteli, jo, velkou? Jako velkou asi ne, no. A malou úchylku nějakou? No povídejte, no, nestejte se. Ne. Ne? Ne. Takže ne třeba, že si namažete třeba nutrou na penis příteli a hned ne, ne, to lížete, nebo... No to tak ne. Další otázka. Už jste někdy strkali při pohlavním styku prstíček do anální dírky přítelovi? Ještě ne. Ještě, a chtěla byste zkusit? Nevím. Dobře. Protože je to jako hodně moderní, jsem slyšel v dnešní době, strkat do análku prstíček příteli. Jo. No. Protože jako jo, já se třeba bojím toho, já bych to nechtěl zkusit, no, ale já si taky ne. Hodně lidí by to chtěla zkusit, říkali. Ne. OK, a úplně poslední otázka. Ano. Co byla poslední otázka na prdela? Mně se to zaslo. Mně se to zaslo. To je jedno, pak to se střídám. Já musím odemknout pravým... OK, vydržte, já musím. Já mě, já mě, já mě, já mě, by mě nemohl multitasky. Tak pojď tak. Ne. Jo, počkej. OK, dobrá otázka. Ano. Když jste byli ještě pany. Ano. A strkali jste si prstíky do pipinky. Bolelo vás to nebo nebolelo? Jo. Jo? Jo. Ne, nebolelo vás to. Takže vás to bolelo a vás to nebolelo. Jo, jo. Takže... Každý to má asi trošku fyziologicky jinak, jak koukám. A úplně poslední otázka. Spali byste s klukem, který je panic? Ne. Kdyby byl moc hezký, tak jo. Takže mám výhodu dneska. Jo. Super. Tak díky, holky, za rozhovor. Mějte se hezky. Děkuji.